Já jsem moc zvyklý. Ne, nepovšel, ježiš, to je čupka. Ježiš, mám baráka. Trvá to. Nezhoří to, Dášo. Já jsem ji neslyšel. Do drátu, do drátu. Vůbec. Ještě ne. Lampiony, lampiony. Já chci vidět. Ty uvidíš za chvíli. Já už vidím. Jenom ještě. Jedeme. Já to tam. Host svíje. Já jdeme spady ten hostý kus, jo. To bylo to.